V nedávné době prošlo prameniště Mostolinka několika úpravami. Čeho konkrétně se úpravy týkaly, to už nás odpoví ředitel městských vodovodů a kanalizací inženýr Josef Kubo. Prameniště Mostolinka bylo zbudováno již v roce 1908 a osazeno ovládacími armaturami, které postupně dosluhují a dosloužily. Proto jsme v loňském roce přistoupili v rámci obnovy vodovodů a kanalizací v souladu s plánem investic na loňský a letošní rok k rekonstrukci celkového prameniště Mostolinka. První fáze proběhla tak, že jsme instalovali nové ovládací armatury. Ta další fáze byla stavební část, kde se vyměnila celá podlaha, udělali se vnitřní úpravy. Staré železné traverzy se nahradily nerezovými a vybudovala se nová skleněná podlaha. Čili prameniště Mostolinka dneska už je opraveno, je funkční, ještě nám zbývá dokončit stavební část z hlediska oplocení a ochrany vodního zdroje. A ještě máme v plánu vybudovat solární panel na střechu tohoto prameniště, abychom získali elektrickou energii pro osvětlení a pro dávkovač chlorenu sodného kvůli dezinfekci. Vyčištěním zářezů, které přivádějí vodu do prameniště Mostolinky, jsme dosáhli vyšší kapacity, protože v posledních letech podzemní voda neustále ubývá, tak jsme přistoupili i k tomuto kroku, abychom zvedli trošku kapacitu a dokázali lidi zásobovat pitnou vodou. Protože nesmíme zapomenout na to, že prameniště Mostolinka je náš nejstarší zdroj a zásobuje více jak polovinu lidí u Pice. Veškeré opravy, které se prováděly na prameniště Mostolinka, na jejich armaturách, a na potrubí a na čištění a tak dále byly absolutně prováděny v souladu s hygienickými předpisy a s vyhláškou o ochraně a zdraví lidu. V souvislosti s tím, jak jste se ptal, co jsme udělali ještě jakoby v rámci vodovodů a kanalizací, tak je potřeba zmínit, že v loňském roce v lednu jsme vyměnili čerpadlo na podrači, které zásobuje vodojem Hvězdárna. Současně přitom se vodojem Hvězdárna vyčistil, vydezinfikoval a je na další roky k používání bez hygienických problémů. V rámci plánu obnovy vodovodu a kanalizací jsme ještě vyměnili vodovod v ulici Puškinová v Úpici na Sichrově a vodovod v areálu bývalého JZD v Rači. Ještě v loňském roce jsme instalovali nové armatury do vodojemu Radeč, kde se chystáme zrenovovat i stavební část a samozřejmě v letošním roce ještě v říjnu vyměnit to vodovodní přivaděcí a zásobovací potrubí. Já vám děkuji za podané informace. Rádo se stalo. Pro televizi JS Radek Baudyš.